nejdu běžet, i když jsem ve sportovním, ale jdu tátovi na zahrádku pomáhat s úkolem najít únik vody v celý zahrádkářský kolonii. Tak to bude taková akce, která může trvat chvilku, anebo taky pár hodin. Je hezky, tak aspoň ale budu venku. Každopádně, na trochu negativní vlnu, protože včerejší trénink mě dost rozsekal. Ne tak jako fyzicky, dneska nohy nebolej a cítím se tak jako normálně, jako po těžkém tréninku, ale cítím se hrozně slabě, bolí mě trošku hlava, protože včera podle mě ten výlet na záchod během toho tréninku nebyl jenom způsobený nějakou dietní chybou, ale taky tím, že na mě možná něco leze. Tak jsem trošku oslabený, naštěstí dnešní den je klidnej. Běžet budu asi až večer a jenom easy, ale budu to pozorovat a nesmím to podcenit, protože teď každá brzda by byla nepříjemná. Jdu za tátou. Jsme tady uprostřed pražské pustiny a hledáme únik vody. To je zábava na víkend. To jsem zvědavý, jestli bude úspěšná akce. Se můžete házet mrtvoly. I'm leaving home for the coastline. Someplace under the sun. I feel my heart for the first time. 'Cause now I'm moving on, yeah, I'm moving on. And there's a place that I've dreamed of, where I can free my mind. I hear the sounds of the season and lose all sense of time. Tady neúspěšný ekologický projekt zabetonovaný pneumatiky, ale nedotáhli to do konce. A celý svah je tady v pneumatikách. To a sunny place where it's just you and me. Feels like we're in a dream, you know what I mean. The summer air by the seaside, the way it fills our lungs. Únik vody jsme bohužel nenašli, ale byl to zajímavý průlet tady zahrádkářskou kolonii na Smíchově a přežili jsme. Nikam jsem nezapadl, nikdo nás nepřepadl, ale voda pořád teče. Jdu domů, najím se a až úplně si dám večerní běh. Dupí. O pár chvil později a jdeme na to. Trochu mě bolí břicho, takže nevím, jak ten běh dopadne, ale jenom 10 km v easy tempu, žádný stres. Zase hlavní trénink mě čeká až zítra, nebo jako co se týče délky. Běžím v botech Nike Pegasu 40, mám tepový pás Polar H6 a změřej mi to hodinky Corospace 3. Easy tempo, počumím kolem, užiju si hezký teplej večer. Co se může pokazit? Snad se nepo. Čau, tady je Mil, sobota, novej den, jdeme na to. Druhý kilometr vypadá, že by to mohlo jít, ale vždycky ten rozběh je náročnější. Přenastavil jsem si obrazovku hodinek směrem k maratonu už, kde vidím, jaký mám tep, to hodně sledu, a pak průměrný celkový pace a průměrný pace v aktuálním kole. To je jeden kilometr. Tak uvidíme, jestli mi to bude vyhovovat. Běžím dál. Čtvrtý kilometr. Snažím se hodně uvolnit teď u těch easy runů. Dělat jakoby nic, lokty tlačit k tělu. Zkouším to, protože když jsem zaťatej v těch intervalech nebo tempech, tak to technika moc cvičit nejde. Šestý kilometr. O víkendu v neděli maraton v Manchesteru. Tam spousta youtuberů to běží. No a hned pondělí je legendární bostonský maraton, kde se ten Flober Kranz, který ho nejvíc sledu, pokusí zaběhnout maraton po 2.35. A už se těším, až budu sedět u počítače a čumět na to. To je zábava, no, člověk se prostě zmagoří do maratonu v tomhle období. Tak snad pak ten můj taky vyjde. 8. kilometr, teď se fakt už běží krásně.
ale těším se, až to budu mít z krku. Je hrozná strana, jak jsem první 4 týdny přípravy běhal všechno brzo ráno a teď je 8 večer a já si tady dobíhám 10. Ale myslím, že to bylo dobrý rozhodnutí to posunout takhle na večer vše, nebo posunout všechno takhle na pozdější hodiny, protože ten spánek je pro mě důležitý a já jsem to strašně flákal ty první týdny. Už se cítím takový silnější celkově. Snad to vydrží. A mám tam 10 kiláků. A na konci trošku jsem zrychlil, ale objel jsem lehký úskalí nového uspořádání hodinek, protože tam mám vlastně celkový průměrný pace kola a není tam vidět, kolik běžím aktuálně. Ale to by nemuselo vadit, no. Jenom teď mě to zaskočilo. Každopádně dobrý trénink a už nic dělat nebudu, budu spát. A šetřit cíle na zítra. Možná bych se mohl najít ještě. Dobrou noc.